Poslední dobou se toho na internetu děje opravdu hodně a musím říct, že mě to už neskutečně sere. Každopádně my se dneska jdeme podívat na to, jaký je můj názor a pohled na celou tuhle věc ohledně kluka s kamením. Předem bych vám chtěl ale samozřejmě poděkovat za vaši podporu, lidi jste neskutečně skvělí a neskutečně si to vážím. Každopádně pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. No, řeknu to asi takhle, celé je to jenom velké nedorozumění, nebo respektive se to asi má dít. Když si to tak vezmete, tak kolem a kolem, vždycky se objeví někdo, kdo bude prostě probírán reakčními kanály, které vlastně na tomhle celém žijí. Jde o to, že vždycky se objeví někdo, kdo je středem pozornosti, ať už je to kluk s kamením, Tary, teďka v poslední době to byla i Lea hodně, jo, a mnoho dalšího. Je to prostě jenom pořadí lidí, na kterých se udělá zálusk. Jeden skončí, schová se, tak si musí najít někdo druhý a tak to půjde dál a dál, dokud se nevystřídají všichni. Celé je to pouze na reakčních kanálech a můj názor na to je, že prostě dělejte si názory, dělejte si reakce, ale nikoho hlavně neurážejte. Pokud ta osoba vám nic neudělala, tak prosím neurážejte ji, protože kopat do vosího hnízda se fakt nevyplácí a nenadarmo se říká nehas, co tě nepálí. Takže můj celkový názor na tohle celé je, že je to prostě jenom takový, když to řeknu takhle, je to jenom takové velké zbytečné halo. Kluka s kamením to samozřejmě jenom zviditelňuje, reakční kanály se na tom přiživují, mají prostě čísla a tak to celé je. Takže za mě je určitě zbytečnost, ale OK. Zase na druhou stranu, když už máte teda potřebu dělat ty reakce, dělejte je. Ale nikoho prosím neurážejte. Je to prostě celkově takové divné, poslední dobou, co to tak sleduju, tak sám už se v tom nevyznám, takže jsem si řekl, že vám udělám takovéhle jednoduché vyjádření k celkové této věci, protože mně osobně už to přijde postavené celé na hlavu. Bohužel, je to tak, nic s tím nenaděláme, můžeme jen předpokládat, kdo bude zhruba další. Takže já doufám, že jsem vám takhle osvětlil tu věc, proč se tohle to vůbec děje, je to takhle čistě můj názor, jo. Napište mi schválně do komentářů, co si o tom celém myslíte vy, jaký je váš pohled na celou tuhletu věc, na tuhletu kauzu ohledně kluka s kamením lej a podobně, protože stejně, jak jistě víme, další bude někdo na řadě, určitě. Vím to. Takže jo lidi, já vám moc děkuji za zhlédnutí tohle videa, pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr, případně nějaký hezký komentík, hlavně ten názor, co si o tom myslíš. No a já se s vámi uvidím ve čtvrtek u dalšího videjka, takže se zatím mějte a hlavně ve zdraví, čus.